No, roky zpátky jsem si opravdu myslel, že už mě tohle nepotká, ta baráž, ale nemá se říkat nikdy, nevím. Já nevím, co bude teďko, takže já nevím. Tam ten zápas jsme udělali a už z nás padly veškeré emoce, jsme dostali ven. Musím říct, že jsme to i oslavili. My ty starší hráči jsme nehráli, takže už jsme to měli těžší v tom, že ty oslavy byly velký, ale dneska už jsme to jenom oslavili s lidmi, který potom i ty děti, které měli radost, přišli na let a děkovali nám, což mě obrovské štěstí, že ty děti to takhle prožívali, nejen dospělí samozřejmě, ale spousta dětí a slečen holek a kluků. Takže dneska už to bylo jenom o tom neudělat ostudu a vyhrát ten zápas. Já si myslím, každého hráče to těšilo obrovský tenhle domácí zápas, protože když jste viděli, já vím, že bylo vyprodáno už před baráží, ale věřím tomu, že by stejně hodně lidí přišlo na ten poslední zápas, i kdyby nebylo to kvůli dvou hráčům před baráží, ale já tak užil. Jako všichni ostatní, já si myslím, že je to obrovská škola, každý ví, že tady je v Pardubicích silná základna těch fanoušků a nás podporou i ve zlých chvílích, takže pro nás je tohle super Pardubicí. Tam jich bylo víc. Já, i když ono to nevypadalo, třeba po 4 zápasech, po 5 jsme měli vlastně plný počet bodů, tak stejně. Člověk pořád počítá, když jednou klopítne, aby nepoklopítl po druhý, po třetí, aby z toho nevypadlo, z toho rytmu, ale já musím říct, že to dobře dopadlo. Jo? Až na ten domácí zápas, doma s Kladnem, který se nám opravdu nepovedl, tak si myslím, že jsme propluli to baráží super, ale čím to je, nebo tak, to vůbec nechci hodnotit. Ne? Je to jedno, ale samozřejmě jsme spoustu prognóz postavili na hlavu, jakože celou sezónu nemůžete prohrát, pak najednou začít lusknout prstem a začít vyhrávat, což jsem si myslel, že nejde, ale nám se to baráži povedlo. Dobře dopadla, což byl základ, jo, což my jsme tu šanci ještě druhou měli zachránit baráži tu sezonu, ale ta sezona byla špatná, vyvíjela se od změny trenéru, kdy skončil Miloš Žalně, tak u té doby se to prostě rozpadlo celý a dopadlo to tak, že jsme měli málo bodů v té extralize a ta sezona byla špatná. A ta baráž to samozřejmě zachránila, protože nám šlo všem, aby jsme to udrželi, tu extraligu, a to se povedlo. Ani ta baráž pro mě fyzicky nebyla náročná, ale psychicky strašně, jo, že to řešíte pořád, jako kdo jak vyhraje, za kolik bodů, jak se bude vyvíjet tabulka, šlo nám o to, aby jsme byli na prvních dvou místech a tu extraligu udrželi. Já určitě půjdu na ryby, já určitě samozřejmě s rodinou, ale já teď nechci nějaký sport vidět, nebo ne sport, to jsem řekl špatně, nechci vidět hokej, samozřejmě moje myšlenky směřují k fotbalu, já rád hraju fotbal, tak si půjdu vyčistit hlavu na fotbal.